Ahoj, po dlouhé době tady mám zase video, po delší době. Jsem dělal video s vločkama na YouTube a v podstatě od té doby jsem to trošku vylepšil, nebo zrychlil. Takže vám ukážu, jak dělám vločky teďka, je to hrozně rychlý, čistý čas, jo. Zapnu si váhu. Teďka kupuju zrovna nějaký vločky z Lidlu, jsou to podle mě nějaký 3 druhy. A je to asi jedno. Dřív jsem říkal vločky z Lidlu, tyhle mě chutnají, jsou dobrý. Možná když koupíte třeba od MK, je to úplně to samé. Takže navažuju si 40 gramů vloček. Dal jsem si 42. Ještě jednou ukážu vločky z Lidlu. Jo, je to nějaká novinka. Super. Tak, teďka. Dával jsem mlíko. Mlíko už nedávám. A dávám tady zajíc, sojový nápoj a dám lžičku zajíce. Jo, ještě jednou ukážu. Zajíc. Tak. Nechal jsem to všechno ve obalech, jinak to mám miska. Tak. Teďka vezmu rozinky z Lidlu ne, pardon, z Alberta. Rozinky z Alberta, půl kilovku, dám tam lžičku rozinek. Jo? Tak. A teďka dávám cokoliv, třeba mák, lněný semínko, chia semínko a dneska si tam dám zrovna slunečnicový semínko z Lidlu, lžičku. Jo? Tak. Teďka úplně jednoduchý. Sundám to z váhy. Tady mě vřela voda před chvilkou. Trošku to zaleju vodou. Už to neohřívám na ty pánvy, zdržuje mě to. Zamíchám to. Tam ten zajíc. Je to bez střihu, čistý čas, to je hrozně rychlý. Jo. Tak. Takže to mám zamíchaný lehce. Teďka vezmu banán, jakýkoliv banán. Špičku, ne tu černou, většinou ne krájím, neloupu, nevadí mě. Tak, teď ten banán vezmu. Tak. Nakrájím ho do toho a vezmu skořici, posypu skořicí. A mám hotovo. V jednoduchosti je síla.